Dělám do aut a motorek. Neměl bys chvilku? Je to fakt parádní kára. Tak dobře. Jak tomuhle týpkovi jednou zastavíte, vaše kára už nikdy nebude jako dřív. Vnitřek by měl mít luxusního a nepřehlídnutelného ducha. Začínám rozumět, kam míříš. Můj bože. A čím větší je to výzva. No páni, to vypadá dost hrozně. Tím lepší je pak výsledek. To je paráda. Když jsem tu motorku přivezli, skoro se mi zastavilo srdce. Dennyho auťáky premiéra v úterý ve 21.30 na Nova Action.